Pánové, vítejte na poslední tvoje konferenci po 7. kole baráže. Trenéři budou hodnotit dnešní zápas nejprve za hosty Bohuslava Tera. No, my jsme do zápasu vstoupili velmi slušně, samozřejmě podpořili jsme to gólem, který nám dodal trošku klid na hokejky a možná až moc, a pak jsme tam do konce té první třetiny začali dělat kraviny a mysleli jsme si, bohu, co nejsme. Od druhé třetiny už ta hra byla lepší a už jsme začali hrát jednoduchý hokej. Samozřejmě opět podpořený výborným golmanem a samozřejmě další věc, že jsme měli taky dost štěstí, ale to ten tým potřebuje v tom. V takhle vyrovných zápasech ten tým potřebuje to štěstí, ale šli jsme mu naproti a vyhráli jsme. Domácí trenér Frančík Zeman? Tak viděli jste sami, snaha, úsilí těm hráčům vytknout nejde. Bohužel, když nedáte góla, nemůžete pomoct na vítězství. A my jsme za poslední tři zápasy dali dva góly a z prvého výstava jsme ztratili 9 bodů. A to si myslím, že je špatně. A my ty hráči musíme teď uklidnit, protože jsou trošičku pod stresem, pod tlakem a dělají věci, které normálně v sezóně nedělali. A viděli jsme, že ta baráž bude těžká a to se potvrdilo. A stále ve hře 15 bodů a já si myslím, že jsme schopni a ta síla v tom týmu je, když budeme předvádět to, co máme předvádět, tak tu extraligu zachránit. Pane otázky? Pokud jsou, děkuji za účast na své konferenci a hezký večer. Děkuji.